Dobrý den, já jsem Matěj Kotrba, jsem IT headhunter a vítám vás u podcastu fuck Upy v IT. Ten je určen jakýmkoliv IT expertovi nebo IT manažerovi. Moji hosté v podcastu sdílí, jaký největší fakapy za svoji kariéru v IT udělali nebo zažili, jak je vyřešili a jaký z toho plyne ponaučení pro vás, posluchače. Závěrem epizody pak hosté sdílí speciální úvahu o tom, jakou jednu věc by chtěli ve fungování dnešního IT změnit a proč. No a v dnešní epizodě to s námi všechno sdílí Jakub Kratina, CPO, neboli šéf produktu společnosti Oakslab. Takže příjemný poslech a jdeme na to. Jakube, vítej ve studiu, ahoj. Ahoj, díky mu za pozvání. Rádo se stalo. Krátký intro o tobě, aby posluchači měli přehled. Jo. Ty jsi před nějakýma 13 lety začínal v IT jako vývojář, tehdy v PHP s tím, že jsi za tu celou dobu prošel hned jako několika rolema a kompetencema. Z vývojáře na týmlída, do toho jsi v mezičase založil několik vlastních firm a projektů, byl si CTO, šéf vývoje, až po nynějšího CPO v Oakslab. Což je firma, která, můžeme říct, provází v Americe založený technologický startupy od nápadu až po Series A. Říkám to správně? Je to tak, je to tak. To musí být extrémně zajímavá práce, ne? Řídit, řídit to z hlediska produktu. Je to, je, to, je to challenge, ale challenge je sranda, takže každopádně to jo. Já jsem v té roli asi měsíc zhruba. Předtím jsem tam byl šéf vývoje, viď? Nebo uh, director před, of engineering. Zač, začal jsem jako uh, lead software engineer uh -huh. a pak jsem vlastně se přesunul na uh, mimo projekt, na director of engineering, kde asi po čtyřech měsících právě jsem se přesunul ještě na, na, na CPO, kde právě teďka vedu tým devěti, pro, uh, devíti product manažerů který právě si k stavíme naše naše produkty. Pojďme na ten první příběh možná rovnou. Ty jsi ho nazval dva roky vývoje, dva měsíce na produkci, ende. To zní tragický, jako tragický závěr, o co tam šlo. <laughs> Já když jsem přemýšlel vlastně uh, s čím jsem přijít, tak takový ty fuck-upy, jako spadla, spadla databáze, nějaký tamhle, nějaký menší, menší útok, věcí takové, jakýkoliv typy problémů produkcí, uh, s jsem si prošel, ale jako to, to, už, to už tady bylo a hlavně jsem chtěl přemýšlet, něco, chtěl, chtěl, jsem, chtěl přinést něco, co vím, že mě fakt pomohlo do budoucna změnit jako, nebo nastavit tu moji, tu moji cestu. Mm -hmm. Což vlastně ti krásně popisuje tenhle, ten, ten příběh, kdy já jsem před lety, když jsem vlastně začínal, jsem s bratránkem se vrhnul do tohohle, do tohohle projektu, byl to projekt z gamingu, a tehda tehdy vlastně začínaly všechny ty YouTube, Twitche a tohle to měl takový agregátor pro vše, jako se všema informacema o těch youtuberech, takový, takový, hub pro vlastně fanoušky a pro, a pro tyhle ty youtubery. Mm -hmm. Tehdy jsem jako byl hodně do gamingu, vlastně i pořád, pořád, jsem a dával to, dával, dával to smysl. Bylo, a, měli, jsme, měli jsme velký plán, měli jsme i tam super a, a přísliby od zajímavých men, a třeba a tehda, a teď už, teď už netočí, ale, ale Jirka Král třeba může být známý v širší mm -hmm. populaci. Jasně. A, a vlastně měli jsme jako Super výhledy. Super výhledy, přesně. A ty, tak. a ty, jsi tam byl, jakoby, já nevím, před kolika to bylo a ale to, to, to byl jako ještě takový tý, jakoby roli jakoby kariérní jako vývojář, a ty jsi tam jako šel jako vývojář, jako founder nějaký? Ono to zrovna bylo ještě ve chvíli, kdy já jsem měl svoji první, první firmu, to byla vývojářská agentura, ale já jsem vlastně přemýšlel nad tím, že tehdy jsem neměl tolik zkušeností s, se, se spouštěním produktů. A my jsme v té firmě ve výsledku ten projekt udělali, pustili to, do produkce, předali a už se o to nějakým způsobem moc nestarali. Takže uh, já jsem měl hodně zkušeností s tím, jak to dostat do té produkce, ale co potom bude, to už jsem nevěděl. Což vlastně byl i jako příčina důsledek toho pádu, uh, tohle vlastně tohle projektu, kdy my jsme na tom pracovali uh, ve veškerém volném čase po dobu nějakých těch dvou let. Dali jsme do toho veškerý úspory, které který jsme měli. Uh, zaměřovali jsme se na to, co ten produkt samozřejmě jako takový bude mít, jaká bude ta předaná hodnota uh, USP, ale dávali jsme veškerou tu energii, co bude, jako, ne, co bude před tím třetím launchem. Zkrátka se to jako dost technologicky jako piplali a neřešili potom, co potom launchi. Je to tak, protože já jsem byl ajťák, nebo jsem, jsem pro jako samozřejmě backgroundem a duší, duší ajťák, takže to je to, co, co mě šlo. A lidi mají tendenci samozřejmě dělat jako to, co jim jde a mm -hmm. posilovat svoje ještě silnější stránky. A vy se to teda vykopli, dva měsíce to jako nějak běželo a pak to teda jako nějak přestalo běžet, pak Zatom nám, stopli, došli, nebo... pak nám došly peníze, no. My jsme tam měli docela nároční servery, měli jsme tam asi čtyři brigádní, který jsme, vlastně, který jsme platili a pak další ještě vlastně lidi, kteří nám s tím pomáhali. Já jsem si vedl tehdy tabulku výdajů, což je, což je fajn, jenže pak jsem přemýšlel vlastně, proč jsem si ji vedl. Jo? Taky jako, to nebylo o tom, aby jsme měli samozřejmě přehled, kde ty prachy tím, Samozřejmě jako ano, ale ten hlavní důvod, který, asi, jako, který mě takový napadl, byl takový ego boost. Jakože, hele, už jsme do toho dali takových prachů, to je fajn, ale, ale samozřejmě jako ty peníze rostly na té stránce výdajů, nerostly na té stránce příjmu. My jsme čekali, že to spustíme a, uh, všichni se jako k nám posyp, pohrnou a budeme vydělávat závratné peníze jako následující, následující měsíce a vůbec jsme si nepřipravili tu runway. A uh, došly nám peníze, šli jsme, tehdy jsme hledali ještě investora, to taky nedopadlo, kdo by vlastně tehdy jako investoval do toho, že lidi koukají na někoho, jak hraje, to jako tehdy se moc nenosilo. A uh, po rodině jsme vyčerpali už všechny prostředky a vlastně už nám bylo nic jiného, jako než, než to, než to zavřít. To je zajímavý, vlastně mě napadá kritická otázka, jakože když jste si takhle vedli, nebo když jsi zvedl ty, ty výdaje, že, že, že tam jako nebyly na druhé straně, na druhém listu, jakože nebyly ty, ty, ty plánované příjmy vlastně, nebo ten plán toho profitu, že jo? No. Dalo by se říct, no, OK. To je přesně ta otázka, kterou se taky kladu, no. <laughs> <laughs> Takže jste teda došli peníze, takže jste to zavřeli a poučení z tohle toho kejsu zní. IT není všechno. My jsme nepřemýšleli nad tím, co bude dál. My jsme neměli zkušenosti tehdy s uh, vývojem těch produktů po tom, co vlastně ten produkt v úvozovkách vyvineme. Samozřejmě ten vývoj nikdy nekončí, ale je tam tahle ta etapa toho spuštění. A my jsme tehdy už ano, měli jsme marketing, uh, měli jsme Facebookovou stránku, 6000 000 fanoušků, kde už jsme sbírali uh, nějakou nějakou fanbase, to bylo super, ale, ale uh, o tom, jak to budeme pak distribuovat dál, jaký lidi, uh, jak, jakým lidem napíšeme, uh, jaký youtubery přivedeme. Uh, jaký spolupráce nastavíme, jak tu budeme marketovat, uh, SEO, PPC, uh, všechny vlastně veškeré jako product management a, a marketing a sales nám tam úplně chyběl. Já ne, nevím, co byl, ten, co byl ten problém, proč vlastně jsme na to nepřemýšleli tolik, proč jsme to tolik neřešili. Jediný, na co se asi dokážu vybavit, je, že tehdy jsme neměli zkušenosti a nevěděli jsme, co to obnáší. Mm. Takže za mě, jako kdybych do toho šel nějakým způsobem znova, tak... Uh, IT je skvělý, vývoj je super, k tomu se pak ještě dostaneme v rámci druhého příběhu, ale jsou tam i ty další oblasti, na které je potřeba stejně, stejně důležitě myslet. Souhlasím, mě tohle to zní jako takový ten příběh, jak to nazvat, jako nějaká parta, co má prostě nápad, tak ho jde zrealizovat, že jo, chce si udělat startup, firmu, jako whatever, projekt, na kterým se potom jakoby vydělat nějaký peníze, a atd. Ale Neuvědomuje si právě to, že člověk, když jako odborník svoji práci, já jsem, dejme tomu jako headhunter, ty jsi v tu chvíli jako byl vývojář a má to rád, takže vlastně v tu chvíli, kdy se stává podnikatelem, tak dělá další jako miliardu kompetencí, které jsou stejně vlastně důležitý, ne víc někdy, které jsou zapotřebí. Jo. A to je to, je to poučení, který, který, v tom vnímám. No. Je to tak? Já k tomu mám krásnou metaforu, kdy, uh, dejme tomu, mám, uh, dělám dobrý kafe, nebo nedej bože, jenom mám rád kafe. A říkám si, je, to je skvělý, pojďme si založit kavárnu. Já jsem uh, pak potom, v následujících letech, jsem zase tři roky dělal ještě se, se ženou v gastru, takže mm -hmm. uh, tohle to je z vlastní zkušenosti. A založí si kavárnu, protože prostě mají rádi kafe, nebo to umí dělat kafe. Ale ve chvíli, si založí kavárnu, no tak to není o kafe, ale potřebují tam lidi. Bum, mám tu HR, potřebuji zaměstnance, potřebuji řešit vůbec, co je to HPP, jak platit daně, jak platit socku, zdravku za ně a podobně. A následně lidi o tom musí nějakým způsobem vědět, že jo? takže potřebuji řešit nějaký branding vůbec, aby to dával dohromady, potřebuji řešit nějaký marketing. No a následně samozřejmě potřebuju mít nějaký koláče, nějaký dorty, uh, nějaký mlíko a podobně, takže potřebuju se bavit s dodavatelema. To už máme nějaký sales, potřebuji vyjednávat dobré podmínky, takže tu máme jak ten sales, tak tu máme i nějaký vyjednávání. A tohle to si spousta těch lidí vůbec, vůbec neuvědomuje, že když právě něco tak spustí nebo, uh, nebo otevřou, tak uh, jako a nemáš ty zkušenosti zatím, tak může klidně trvat půl roku, rok, možná i víc, než se, a kolikrát to i tak je víc, kdy to bude trvat, než prostě se teď hmm. otočí do, do, zelených čísel. A kolikrát to trvá? Několik let. A přitom mi přijde taková nastaně otázka, kterou bych si jako měl klást, ať zakládám cokoliv na začátku, jako nevymýšlím kolo, jako už to asi někdo jako udělal, jako v podobném jako režimu, tak za ním zajdu a zeptám se ho, jak na to, nebo jako co je zapotřebí, že jo? spousta lidí se bojí sdělit ten svůj nápad, protože si myslí, jak je jako unikátní a může být. Nicméně ta ID a tohle je prostě 10% toho celého. Ta exekuce, to je to, co, to, co záleží a málo lidí dojde z té ID a do té exekuce. A i když to ta exekujou, i když to pak spustí, tak zase, tam už jsem na to právě dopadl já, tam už uh, to zase nekončí. A naopak tam přichází další expertízy. Druhý příběh, který na tohle navazuje, jenom jako s trochu jinýma parametrama, a je to podle mě doplnění dalšího kejsu, si nazval dva roky vývoje, tentokrát nula měsíců na produkci a konec. V čem to jako bylo jiný, nebo o, co šlo v tomhle příběhu? V tomhle příběhu jsme konečně měli peníze. OK. <laughs> to už bylo z vlastní kapsy, bootstrap, ale tehdy už to bylo několik let potom. už, jste Si, už si vedli i plán teda profitu? Bohužel ne. <laughs> OK. <laughs> pořád ne, pořád jsme si nesli tu tabulku těch výdajů. Ale tady, jasně, pořád jako stejná chyba, ale, ta, ale tady totiž jde o to, že ta motivace, moje motivace do toho projektu byla jiná. Jinak ten vlastně šlo, šlo to ve výsledku o to, kdy uh, my jsme zase pracovali prostě na nějakým jiným, na nějakým jiným projektu s, uh, s, vlastně s kamarádem, s kolegou uh, Software as a Service, kdy já jsem to dělal právě po večerech, stejně jako předtím a po dvou letech jsem odešel, protože jsem už neměl energii dál v tom projektu pokračovat. Proto vlastně ten projekt jako ten dostal vůbec do produkce. Mimo, mimo, jiný teď už to je asi nějaký další dva, tři roky a pořád ještě není v produkci, ale pořád na něm, na něm pracuje respekt. To já už jako bych právě na to neměl tu energii. Možná prosím tě ještě řekně rychlá sluvka posluchačům ten kontext toho, jak jako ty si, to si myslím, že obdivuhodný, v tu chvíli už byl busy, jo, protože jsi se nepletu, ty jsi mi říkal, že ty jsi byl klasicky jako normálně regulárně jako zaměstnan jako manažer, kdy mm -hmm. kde jsi jako vedl prostě ve firmě jako nějakých 200 lidí, pokud se nepletu do toho si v tu chvíli vlastně pomáhal ženě s rozjezdem toho biznesu, jestli to říkám správně, to tak, A do toho si teda ještě, abys to neměl málo, ještě, abych ještě abych jako urvat tohle. Abych se nenudil, no. Uh, full time manažerská, manažerská práce pro právě ve firmě 200 lidí jako CTO, klasika 10-11 hodin denně. Ještě ale předtím, abych právě se pořádně nastartoval, tak dvě až tři hodinky jsem rozvážel koláče po Praze, pak jsem vzal právě uh, pěkný hadry, šel jsem do práce, tam jsem skončil nevím, v 7, v osm, A jel jsem za ženou ještě uh, do kuchyně, uh, jí, jí pomoct uh, do našeho koláčového biznisu tehda, e-shop na koláče jsme měli. Mm -hmm. A tam jsem jí právě s něčím pomohl. Stavěl jsem vlastně uh, ty webovky, řešil jsem sales, chodil jsem za kavárnama, právě jim nabízet koláče a podobně. No a když jsem měl právě chviličku ještě, když třeba se na něco čekal, tak jsem pracoval právě na tomhle projektu. Mm -hmm. Takže uh, samozřejmě, já vždycky jsem měl jako vysoké nárok nároky na sebe. a a vždycky jsem byl takový workoholik, takže tohle je v pohodě. Jenže do toho pak přišly další další vlivy. Jedním z nich je právě už ta zmíněná, zmíněná motivace. Pro mě tehdy to, že by ten projekt mohl fungovat a že půjde do produkce a že bude dělat prachy, to bylo, to bylo skvělé, ale nebylo to ta moje hlavní motivace. Ta byla právě o tom, abych se udržel up-to-date s kódem. Tehdy už jsem několik let pracoval jako CTO na manažerské pozici a měl jsem pocit, že mi ujíždí, ujíždí ten vlak a já jsem ho chtěl dohnat. A tohle to právě byla jako skvělá možnost, jak toho, jak toho docílit skrz nějaký vlastní projekt, protože kolikrát ve, v práci není čas na to, aby jsme šli tak do hloubky nebo si dělali v úzovkách to, co chceme. Přesně tak, no, hlavně ne s tím, co bys jako ty přesně vyloženě chtěl, tak tohle byla ta možnost. Přesně tak, takže tady jsem měl možnost si ten kód udělat tak, jak jsem chtěl. Follow a design patterny, solid všude, kam se podíváš, krásný návrh dat databáze, krásný objektový abstraktní kód, rozšířitel, rozšířitelný. Uh, 95% code coverage, otevřený terminál, kde mi krásně vyžilo 450 teček jako s testama, tehda prostě něco, co jsem ještě nikdy neviděl. Proto prostě sen. Na, za, Přesně tak, přesně <laughs> tak. Jenže samozřejmě jako tohle to bylo skvělý, ale pro, dejme tomu technickou stránku toho projektu. Ale tím, jak jsem na to zase neměl tolik času a tím ještě, jak jsem právě věnoval fokus opět tomu IT, tak to ubližovalo tomu biznesu. Protože teď je to ve výsledku už fakt 4-5 let, co ten, co ten projekt furt funguje, Mimochodem se nám tam střílelo asi 8 frontendáků, protože zase a to přesně o to, že jsme to dělali jako uh, po, po nocích, po večerech, po víkendech. To je samozřejmě jako to, na, na co pak doplatí, dopla, doplatí ten biznis, že my jsme tady pět, nebo ten projekt funguje 5 let a vlastně ještě pořád jako není, není venku. Mně asi možná jako jasná ta příčina toho, proč se to stalo, respektive proč si odešel nebo proč to není na produkci, protože prostě vysršila ta motivace, ta původní. To řešení jasný, odešla si z toho, si z toho pryč, teď to jako nějak běží, lomeno neběží. Jaký je z tohoto poučení? Protože, abych řekl pravdu, mě to nezní tak jako úplně fuck up v tvém osobním příběhu, protože vlastně ty jsi měl tu motivaci, chci se držet up to date, dva roky vyvíjet, to si jsi vlastně udělal jako by úplně suprově. A to jako splnilo ten cíl, jo. No, ano. Je, jo, že ten fuck, up, ten fuck up je, nechtěl jsem jako to řešit biznisově, vydělávat peníze, Aspoň to ten cíl, co si chtěl a rozumíš ty otázce, jo? Že... Já rozum, rozumím, co jde. Pro mě dejme tomu osobně, to třeba takový fuck up nemusel. Pro mě, jako kdybych vzal fakt osobně, tak pro mě byl ten fuck up to, že jsem po těch dvou letech z toho vyhořel, neměl jsem energii pokračovat dál. Nicméně tohle to bylo větší než já. Tohle to bylo o tom prostě biznisu, bylo to o tom kolegovi, bylo to o těch tisíci hodinách, který my jsme prostě do toho dali. Díky Bohu naše přátelství je, jako je v pořádku, neutrpělo nějaký, nějaký problém, ale taky to není to, co jako chceš řešit. Dali jsme do toho uh, přes milion peněz dohromady, který samozřejmě jako teď už prostě já jsem jako nenavrátil si mm -hmm. z toho, ale ten produkt jako takovej utrpěl a to je pro mě ten fuck -up, protože kdybych to vzal vyloženě jako až do důsledku, já jsem byl sobecký. A kdybych naopak se snažil ten produkt dostat do produkce co nejlíp. Samozřejmě jako kolega ten nak měl vysoký nároky, takže on chtěl, aby to bylo perfektní, to většinu produktu a feature a podobně. Takže my jako oba dva jsme tady trošku, trošku vyni. Ale kdyby oba dva právě jsme měli ten mindset, který třeba máme my teď v Oxlevu, který mě právě díky tomu vlastně, že jsem si tím letím prošel, tak já dokážu teď myslet i na tu druhou stranu. Tak kdyby jsme to měli tehdy, tak už jsme možná dávno, dávno venku a můžeme iterovat, protože Nemusí to být perfektní, nemusí mít 450 teček v kódu, nemusí mít solid, nemusí tam být všechny featurey. Hold prostě nějaký bugy tam budou, ale skvělý je prostě něco dát ven, dát to do produkce, a získat nějakou, první, nějakou, nějakou, trakci, získat nějaký první insight od, těch, od uživatelů, od dalších stakeholderů a, a postupně iterovat a iterovat, iterovat iterovat, s nima. My jsme tam měli AB, AB, AB uh, uživatele, to je jako to je fajn, ale my jsme tam skončili dál a zase nám dali feedback, to je super, a my jsme chtěli ten feedback hned okamžitě všechen zatpracovat a nechtěli jsme to pustit, dokud tam ten feedback nebude. Zase špatně, chyba. Do produkce, ven, feedback a postupně prostě iterovat a tvořit ten produkt, ale nečekat pět let na to a vlastně pak ani se ještě to pořád nedostalo do produkce pořádně. Závěrem, pojďme na úvahu, co bys ty jako Jakub chtěl v dnešním fungování IT změnit a proč. A hezky to navazuje na ty dva příběhy podle mě, protože ta myšlenka je: rozvíjejte se i mimo svoje kompetence, bych tak jako řekl. Jo. Vážně to je takový trouble, a vážně na to jako lidi vůbec jako nemyslí, mají jako fakt klapky na očích, jako drží se, drží se jako svého řemesla, svého kopita, jak se říká? Hmm. Kolikrát mám takový pocit? Typicky jeden krásný příklad. Když jsem ještě dělal v PHP, teď dělám v teď dělám Javascriptu, tak jsem se spolu staral o komunitu uh, ph v uh, Čechách na Slovensku. A dělali jsme tehdy nový web. A chtěli jsme právě to postavit jako postavit dobře, postavit, dát si dohromady nějaký kopy, přidat nějakýho designera, aby nám udělal designy. A teď tam přišel vlastně nějaký, nějaký vývojář, který napsal, proč jako potřebujeme designery nebo potřebujeme nějaký copywritery, když jsme vývojáři webu proč si ten web neuděláme sami? A to je přesně ono. Jako web, vývoj webu není jenom to, že umíš prostě napsat HTML, dá tam prostě nějaký PHP, JavaScript a ono to žije. Je tam ta uživatelská stránka, je tam nějaký UX, UI, jsou tam, je tam nějaký, nějaký cíl toho webu, nějaký, nějaký konverze, nějaký, nějaký CTA, má tam nějaký KPIčka, nějaký metriky. A tohle to všechno je potřeba, je potřeba brát v potaz. Takže já věřím tomu, že mě Uh, velmi pomohlo to, že jsem měl vždycky, uh, nebo že já jsem vždycky měl nějaký takový, nějakou takovou bokovku, ale která právě mě pomohla pochopit všechny ty další oblasti. Uh, nejenom být takový vyloženě specialista na nějakou oblast, ale takový ten generalista, kdy uh, věřím tomu, že prostě třeba když věnujeme 20 času, jsme pocho jsme schopni pochopit 80 nějaký oblasti. Když vezmu, kdybych teď chtěl tady ti ukázat, jak nastavíš si uh, reklamu na, na, uh, na Facebooku. Uh, ukážu ti to za hodinku, za dvě a už mnohem víc o tom, víš o tom, jak funguje Facebook, PPCčko tam, možná bychom šli, trošku se dotkli dynamického remarketingu, katalogu, Facebook pixelů a podobně. Není to o tom, že ale, že jako já vím, jak ty věci udělat, ale jde o to, že když pak stavím biznis, stavím ten produkt, tak už tam mám ty lidi, že jo nějaký škále, už tam mám ty, ty marketáky, ty salesáky, ty custom care, ty produktáky. A to, že jdu v fůzovkách z té své komfortní zóny a to, že zaměřím se i na ty své slabé stánky, které mi pomůžou se stát tím partnerem do toho biznisu. A když pak máme diskuzi o tom, kdy potřebujeme uh, tamhle uh, nastavit ABčka a potřebujeme prostě zvýšit tady nějaký konverze a, a markeťáky řekne, hele, potřeboval bych prostě nastavit uh, Add to Cart uh, Facebook Pixel event, uh, event, tak já vím, o čem, o čem je řeč. Hmm. A to, že vlastně můžu být právě ten jejich partner až můžu víc plnohodnout tu diskuzi, to si myslím, že mi hrozně pomohlo pak v budoucím tom životě právě pokračovat dál vlastně ve stavění, ve stavění těch produktů. Já mám tohle, co říkáš, jako hodně zasazený do toho kontextu člověka, co chce jako tvořit nějaký startup, nějakou firmu, nějaký nápad, nějakou biznesový a teda i po, po těch tvých dvou příbězích bych jako měl na tím přemýšlet. Jo. Ale otázka moje zní ještě možná úplně na závěr. Měl by tenhle ten přesah rozvíjet i jakýkoliv jednotlivý jako expert. To být, jako, to může být vývojář, tester, analytik, jako cokoliv. Protože on si může říct, hele, jako proč bych jako měl tady mít jako takovýhle přesah, když jako já si tu svoji práci, tady jako v týmu jsou na to další lidi. Jako měli by i tyhle ty lidi mít přesah a proč případně? Já si pořád myslím, že by měli. Protože ta firma není o jednotlivcích. Ten produkt není o jednotlivcích. A jestli vlastně člověk jako chce být Součástí týmu a chce budovat právě něco takhle jako týmově, pak přece chceš vědět, o čem se ty ostatní ostatní baví. Chceš vědět, jak ty zapadáš do toho celkového procesu. Protože to, že, dejme tomu, když ty se krásný krásný příklad, kdy v uh, app jako developmentu, ty máš nějaký design na začátku, pak máš nějaký, nějaký engineering, a pak třeba máš nějaký QAC, a když vezmeme teď vyložený ten jako development, product development, jako takový tak uh, design na začátku, QAC na konci. QAC by mohli říct, ale hele, nás jako nezajímá, tak nebo ty testři by nemohli, mohli říct, nás nezajímá, jak se to k nám dostane. Uh, prostě mi to nějak dostaneme a už je pak jako na nás, aby jsme ano, udělali tu svoji práci. Ale tím, že znáš svoje okolí, tím, že znáš uh, aspoň jako high level o tom, o čem to je, čehož ty se částí, tak ti pak pomůže ten proces a jako takovej vylepšit protože můžeš vidět někde nějaký problémy, které ostatní nevidí. díky právě své expertíze a díky, high level, díky nějaké high level, znalosti toho problému. To je pravda, no, ty jsi řekl dobrý case, zrovna ty testři třeba versus vývojáři minimálně znát ty očekávání, vlastně s čím se potýkat a druhá strana, s čím se může potýkat. Přesně, přesně, tak, když si, vezmu, když si vezmu ty testři, já nemůžu kolikrát jako křičet, hele, my nedostáváme správný zadání v tiketu, prostě něco tam chybí a podobně. A je to takové jako vnitrofirmní boj, Kdežto, a stejně samozřejmě jako vývojáři třeba na to nekladou právě tolik důraz, protože jako oni nevědějí, jaký z problémy to pak může působit na konci. Ale tím, že právě jako všichni prostě se snažíme pochopit a podívat se na to z toho druhého, z té druhé strany, tak dokážeme společně jako vymyslet nějaký proces, který nám v tom pomůže stavit právě lepší produkty. Takže neřešit jenom tu svoji roli, ale být nakoupený víc pro tu roli toho druhého člověka nebo pro ten produkt jako takový potenciál. Myslím si, že to dává smysl. Jakube, moc děkuji, že jsi přišel a že jsi sdílel tyhle ty tři zajímavé příběhy. Děkuju a ať se ti daří. Ahoj. Díky moc, byla to sranda. to je z mojej strany dneska všechno. Já vám děkuji za poslech, za sdílení a odběr podcastu a naslyšenou příště.